Dneska v našem bytě, v mojem bytě se schová pár kuchařů, kteří před krizi utekli a plánují udělat pomlasku zvanou tlačenkovou sezonu. Ty tam přijdeš a s ní stačí dvě platky tlačenky z cibuly s jablečným octem. A co chemický ocet? Chemický ocet nepotřebuješ, jablečný je zdravý. Tak, proto... No, je to super nabídka, pane Solinové.